Jedné zemi panoval král, který byl nesmírně bohatý. Zlatem a stříbrem byly stěny a podlahy v královských komnatách vykládány. Po hedvábí a damašku se chodilo. A když se král se svou krásnou manželkou procházel po zahradě, nemohl nikdo prolézt drahých kamenů, jimž byla ozdobena jejich roucha, ani se na ně podívat. Již několik let žil se svou manželkou velmi spokojeně. Stále ho však trápilo, že neměl žádné děti. Jednoho dne seděli spolu v zahradě. Tu přijde ke králi služebník a oznamuje, že přeplul koráb z cizích zemí. Jehož velitel žádá mluvit král. Král hned odešel do zámku a cizím se dal zavolat. Ten se poklonil, políbím zlatem proskávané roucho a pak vyřídil prosbu svého pána, králova nejmilejšího přítele. Ten snažně prosil, aby mu přispěl ku pomoci proti nepřátelům, kteří ho ze všech stran obkličují a jimiž se nemůže ubránit. Král s pomocí nemeškal. Řekl veliteli, aby u dvora počkal, až svůj lid sebere a koráby spořádá. Na tomu byla vykázána skvostná komnata k odpočinku a dáno jídla a pití, co hrdro kráčilo. Král rozeslal posly po celé zemi, aby svali všechny mladé a silné muže k jeho dvoru. Královna tak, když o tom slyšela, plakala a naříkala hostce nad osudem mladých lidí. Za několik dní, když se lid shromáždil a všechno bylo k odplutí přichystáno, dal král vystrojit pro všechen lid velkou hostinu. Nejdříve se obětovalo bohu, pak se jedlo, pilo a zpívalo. Když bylo pohodování, vybral si král ty nejstatnější, ostatní obdaroval a poslal domů. Na to odevzdal řízení země své manželky. Rozžehnal se s ní a odpil s celým vlažstvem. Královně bylo úzko v těch nádherných komnatách. Dala se tedy vystavět malé obydlí nedaleko břehu, kde manžela očekávala. Několik dní po jeho odchodu se procházela po zahradě, až pak umdlena sedla pod košatý strom a usnula. Zdálo se jí, že stojí před ní paní vysoké postavy, smutné, bledé, ale nadmíru sličné tváře. Tělo přikrýval zelenavě průsvitný šat od hlavy až k patě. Vlál bílý závěr, celý posetý perlami. Ulekla se královna této nadpozemské bytosti. Ta se k ní ale sklonila a hlasem jemným promluvila. Nelekej se mi, královna, přicházím, abych tě potěšil. Jsem vodní paní a příbuzná tvého rodu. Vím, že si přeješ, aby alespoň jedno dítě směla. Proto poslyš, co ti radí. Až se probudíš, spatříš nad sebou na stromě jablko. To bez zimy a sněh a tvé přání se vyplní. Až budeš mít syna, tak mě opět uvidíš. Paní zmizela a královna se probudila. Rychle si mýla oči a koukala na strom, zdali tam uvidí jablko. Vysilo jí zrovna nad hlavou a nad ní ptáče. Ten sletěl na větvičku a jablko upadlo královně na klín. Bylo tak krásné, že by je malíř zpětně namaloval. Věru, tak dobré a lhodné ovoce tím jak ty živa neokusila, řekla, když jablko snědla. Na to šla do zámku, ale nikomu ani slovo neřekla, neboť si nedůvěřovala, zdali to bude mít žádné následky.
Brzy však cítila, že vodní paní mluvila pravdu a v srdci jí za to děkovala. Když vypršel určitý čas, porodila syna. To bylo radování po celé zemi. Pořané chtěli vědomit o tom hned krále, ale královna nechtěla, aby mohla manžela sama překvapit. Zatím očekávala královna toužebně návštěvu vízu. Večer, když královna usnula, otevřely se dveře a do ložnice vstoupila vodní paní, rozhrnula těžké okony, jimiž bylo královské lože zakryto a přistoupila k mladé matce. Díky tobě, zvolala královna a ukazovala děťátko. Pohleď, jak krásného mám syna. Díla vzala je do náručí, dlouho mu hleděla, truchlu je do tváře, opět je matce podala a pravila. Tvoje přání se vyplnilo. Nebudeš se tak dlouho s dětskem těšit. Co to říkáš? Plese ulepnutá královna. Co se stane s mým dítětem? Mám je zase ztratit? Nezoufej a doufej, řekla mírně Díla. Osud si syna bere z náruč. Mnoho neštěstí na něho čeká. Ale jedna věc ho ode všeho zlého zachrání. Na vodě nemusí se ničeho bát. Tam já budu jeho ochránit. Tento prsten přitom sněla z ruky zlatý kroužek s rubínem jako kapka krve a dala ho matce. Tento prsten zavěz synu na krk. On jej od mnohého zlého uchrání. Dál jej však někomu, někdy z lásky, stane se ten na místo mne jeho ochránce. Věc, že ho již jeden svého rodu nosil. A kdo? Která si zvědově královna. Neslyšela jsi nikdy o nešťastném srdci svého manžela? Ach ano, ano, ubožám. Prý se zamiloval do víry, níž se potom stal nevěrným. Bázně před ním odplul před dvěma lety do cizí, ale ona plně věnci, kde si pod vodou uškrtila. Není tomu tak, pravila třesoucím se hlasem vodní paní, já jsem ta víra, nevýslovně jsem jej milovala. A on mi též oplácel broutí lásku. Jedno dítě bylo plodem naší lásky. Můj nemilosrdný osud však mi zabranil mít dítě u sebe a proto jsem hned po porodu dítě s velkou bolestí otci musela odjet. Ale on s ním nesměl zůstat, ani on. Proto odplul do cizí země, aby je mohl svobodně vychovat. Jedné noci se strhla bouře a koráb stos. Můj muž utonul, aniž jsem mu mohla život zachránit. Dítě ale zůstalo naživu. Vlny jej vyhodili na ostrov, kde jej lidé našli a vzali k sobě. Tělo svého miláčka leží, tělo mého miláčka leží v mém podzemním paláci mezi samým kvítem. Tak mi láska k tvému rodu víře a pokoje nemá, když někomu z vás neštěstí. Hrozí. Spojí-li se ale tvákrát s mou, bude tvůj rod navždy šťastný a zůstane dlouho slavně panovat. Potom i já najdu klid. Pamatuj si moje slova, ale nikomu je neprozrazují. Mne být neuvidíš. Dvě slzy jako perly padly na tvář dítěte, když je víle neposled na čele klid. Na mnohé věci chtěla se jí královna ještě ptát. Ona však již zvykla. Královna nevěděla, má-li si na dětkem radovat nebo plakat. Za několik dní se myslí jí tak velice uklidnila, že sama mohla se těšit a poněkud i obveselit. Však ta dobrá bytost, pravila královna k sobě, však ta dobrá bytost jistě nad ním bude bdít. Vždyť sama řekla, že jí klid v jeho štěstí záleží. Protože bydlela s dítětem daleko vody,
bála se třeba jen na chvilku od něho odejít. Chlapeček, sotva, že začal běhat, již jsme vodě šplíchal, ta i do řeky, na jejím střehu si rád hrával, často padal, ale vlny jej vždy položili tak lehonce napřed, jako kdyby ho matka na lože chladla. Již bylo sem a tam od pocestí slyšet, že se král zase navrátí, proto je prý válka prý již skončila. S radostí očekává královna zprávu o jeho příjezdu. Ubohému králi se však vedlo dosti zle. Když pomohl svému příteli a domů se vracel, dostal za odměnu ještě jeden lehký korál, na který mnoho darů a kořisti naložil. Čím více se k domovu blížil, tím více po něm srdce toužil, takže se ani dočkat nemohl. Dál tedy z lehkého korálu zboží na velký přenést a sám sedl do menšího, aby mohl rychleji plout. Druhou noc trhla se bouře a korál po skálu ztroskotal. Král se ve smrtelné úzkosti chytil prkna, s nímž ho vlny na ostrov vyhodil. Již svítalo, když se zmbla probudil, růza jej obešla, když viděl, že je sám a sám na pustém ostrově. Ach, že jsem raději neutonul v moři, než abych se zde hladem umořil. Nikdy již nespatřím drahou choť a svou milou vlast. Proč bys je opět nespatřil? Ozval se za ním hlad. S údivem se ohlédl a spatřil za sebou člověka v myslivém oděvu. Když by to nebylo nemožno, pravil ten, tak pověz, člověče, jakou cestou se dostanu domů a žádáš-li odměnu, dám ti zlata a stříbra, co se ti zlíbí, řekl král. Já nežádám zlato ani stříbro. Mám-li ti odsud pomoci, musíš mi dát něco jiného, odpověděl myslivec. Všecko, co jen chceš. Tedy mi dej, o čem doma nevíš. Copak by to tak znamenitého mohlo být, o čem bych nevěděl, odpověděl král. A přeběhl v mysli celý svůj dům a všecko, co vzácného měl. Musí to být nějaká maličkost a nežádáš nic víc, rád své žádosti vyhoví. Tedy se mi svou krví na tento lístek zapiš, vytáhl myslivec pergamentový lístek a podal král. Král se píšl do malíčku a vlastní krví napsal své jméno. Za 11 let si proto přijdu, řekl myslivec. Na to podal král lahvičku s jakousi vodou, po níž král, když se jí napil, tvrdě usnul.